Já vás zdravím, vážení a milí. Dnes si zveřejníme videa o vlastně, jak probíhá šamanská osteopatie, kdy vlastně šamán může vlastně zprůtočnit, odblokovat a zprůtočnit energie skrz nejen svými duchy, ale i svojí vlastní silou na základě svých předků. A jak funguje, vlastně uvidíte přímo v obrazu, jak funguje u některých, kteří vlastně souhlasili se zveřejněním těchto videí. Samozřejmě bylo mnoho lidí, kteří nesouhlasili se zveřejněním, ale někteří souhlasili, takže ukážeme si, jak to funguje v přímé praxi. A to samozřejmě nejsou rodové rituály, to s rodovými rituály nemá nic společného, abyste si to nepletli, tak jak jste mě někteří psali, takže osteopatie je zcela oddělená disciplína a uvidíte přímé výsledky, jak funguje tato pomoc, tato šamanská pomoc. A první žena, která vlastně, uvidíte první ženu, která měla gynekologické problémy velmi vážné a šaman vlastně z duchy sepnul energii přes kotníky a uzavřel potom také okruh. Ve finále uzavřel tento okruh, jak proběhl tento restart, kdy vlastně se měnila molekulární bříška, vlastně restartovala se molekulární bříška a vlastně vytlačovaly se těžké energie z těla ven, které potom vlastně šaman spaloval. To je jedna z technik, každý je specifický, každý člověk je unikát a je přistupovat ke každému individuálně a uvidíte několik právě takových přístupů, individuálních přístupů. Takže první tato žena, potom bude muž, který nebyl pohyblivý vlastně s rukou, neměl nepohyblivou ruku, a šaman vlastně s technikami z osteopatie dokázal rozhýbat a i napojit správně na nervový systém, protože ta ruka by odumřela postupně za nějaký rok, zhruba tři roky by to trvalo, kdy ta ruka by postupně odumřela a on ji musel posadit vlastně na správné místo, trošičku narušit i musel narušit i některé ve vazech, když ta ruka špatně srostla, tak musel trošku udělat mikrotrhlinky a posadit tu ruku zpět a potom, aby se ty mikrotrhlinky zacelily zpětně. Někdy je to bolestivé, samozřejmě nemít strach z takovýchto postupů, protože šaman přesně vidí, co se děje a někdy to vypadá trošičku strašidelně, ale potom ty výsledky jsou, u někoho je potřeba, nebo někdo je potřeba, aby přistoupil k této osteopatii jedno, dvakrát, třikrát a pokud je to vážný problém, tak třeba i pětkrát, ale šaman zde nebyl tak dlouho, tak to léčení se řešilo prostě takovým, prostě tak, jak jsme nejlíp mohli. Tak, teď máš, teďka začne třes. Jo, to je šamanová energie, tak to pust úplně. Pust to úplně. Úplně to pust. Volná hlava, úplně volně, na nic nemyslí. Na nic nemyslí. Na nic nemyslí. Tak, dobře, nech to tak krásně. Nech to tak. Teď se to restartuje krásně. Jo? Dobře. Pust to hezky. Na nic nemyslí, tak. Jo. Pust to. Jo, dej to pryč. Jo, krásně to dej pryč. Jo,
Super, super, dej to, dej to. Všechno to dobrý. Jo, dobře, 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 tak. Jo, je to všechno. Lež, lež v klidu, furt lež. Jo, v klidu lež. Uvolni se, na nic nemyslí, úplně vypni hlavu. Jo, jenom duch, duch, srdce. Srdce. To strašně bolí. To musí, to se... Jo, protože to všechno se léčí teďka. Teď se to léčí všechno. Vydrž to. Vydrž to. Vydrž to. Bude to dobrý, jo? Ty gynekologické problémy řešíme teďka, jo? Teďka všechny bloky jdou ven, jo? Je to taková energie silná? Je to velká síla, no, šamanova. Tak, vytříš to pořádně. Tak. Všechny život jde ven, jo? Všechny těžkosti jdou ven. Vdoch. Nádech. Vdoch. Nádech. Vdoch. Vdoch. Nádech. Vdoch. Nádech. Výdech. Cítíš po šamanském zákroku, je to dobrý všechno? Jak parusky možno skazat adlična to, že? Adlična. To je dobré, je ti dobře, teďka máš skvělý pocit, skvělý stav. Já myslím, že to bude mluvit za všechno a máme tady takové různé stavy, jo, a těžkých energie, které tady děláme, jo, takže někdy musíme zavírat aj dveře, aby to nikdo neslyšel. Jo, takže tak to je. Takže jsme rádi, že se cítí skvěle a že jsme těžké energie dostali z těla ven a zbytek spálil, jo. Takže tak to je, super.